Dítě štěstěny má tedy přinést tři zlaté vlasy z ďáblovy hlavy. Tento úkol jednak symbolizuje trojici typických a zásadních problémových oblastí, jednak poukazuje na to, že jde vždy také o rozšíření vnímání a o duchovní vědomí. Zkoušky a potíže, které se člověku stavějí do cesty, mají ústřední význam pro rozvoj osobnosti. Když v nich obstojíme, působí na naši osobnost pozitivně. Každá bolest, kterou jsme museli přestát, je cená, neboť díky ní jsme mohli zrát. Cesta do pekla je nevyhnutelná. Je to cesta, na kterou se musí vydat každý z nás. V každém životě se najdou údobí, která jsou pro nás peklem. Život každého z nás je s větší či menší intenzitou provázen konflikty, ztrátami, nemocemi, smrtí blízkých a také úzkostmi a depresemi, které z toho všeho pocházejí. A životní úkol vypořádat se s vlastními stinnými stránkami nás nevyhnutelně vede do pekla. Duševní utrpení náleží k tomu, co tvoří centrum lidského života. Jestliže mu toto místo upíráme, jen tím své trápení zesilujeme. V podobě útrap nám naše duše sděluje důležitá poselství. Trápení nám vždy poskytuje šanci navázat dialog s duší. Jsou dva důvody, proč trápení volají po pochopení. Za prvé si díky nim můžeme uvědomit, že náš osud se nevymyká osudu všeho živého v přírodě. Za druhé nám naznačují omily, které nám brání žít hodnotný život. Zlatý vlas z ďáblovy hlavy symbolizuje odpověď na psychickou krizi. Takřka nikdo nezůstane psychických krizí během svého života ušetřen. Takřka vždy poskytuje krize možnost k rozšíření vědomí a k růstu. Tři tajemství, na která by měl každý přijít. Všechno umím a všechno vím. Cestou do pekla se dítě štěstěny dostává do tří měst. Pro jejíž obyvatele se život stal už téměř nesnesitelným. Po každému řeknou o svém problému, protože na otázku, v čem se vyzná a co ví, odpovídá: Všechno umím a všechno vím. Takový výrok zní od našeho dítěte štěstěny dost povýšeně. Když čteme pohádku dál, je nám naprosto zřejmé, že dítě štěstěny tou dobou ještě neví vůbec nic. Musí odpovědi na otázky vymámit z ďábla a to zprostředkovaně, byť se přitom sám ocitá v nebezpečí. Nebyl by schopen na otázky odpovědět nebýt ďáblovy babičky, která šťastného mládence proměnila v mravence, takže ho ďábel neviděl, zatímco on slyšel, co ďábel říká. Představme si peklo jako určitou oblast duše. V nevědomí spočívají odpovědi na všechny naše existenciální problémy. Vývoj každého člověka je zakódován v jeho genech. Tak jako květ, který je jako vloha obsažen už v semínku rostliny, je i dokonalý úplný člověk obsažen z fyzického hlediska v buňkách a z hlediska psychického v nevědomí. V tomto smyslu můžeme jistě říci, že všechno víme, či lépe řečeno, že co si v nás všechno ví. K enormnímu zúžení perspektivy dochází v průběhu našeho vývoje, neboť zkrátka nemůžeme žít jako děti a nebrat ohled na realitu. Musíme se přizpůsobovat okolnímu světu, abychom přežili. V průběhu tohoto dospívání nakonec natolik převáží vnější realita se svými nároky, že se nám zavřou dveře k duši. Jasnozřiví lidé jsou díky svému přirozenému nadání schopni doslova čerpat z nevědomí, poznávat podivuhodné věci a získané vědění také užitečně využívat. Jak se nám může podařit odhalit hlubiny a moudrost našeho nevědomí k užitku sobě i okolnímu světu? Různá náboženství vyvinula Cvičení a meditace umožňující znovu otevřít přístup k nevědomí. Témuž účelu slouží také nejrůznější psychoterapeutické techniky. Dítě štěstěny si vždy nechá sdělit problém, vezme jej na vědomí a nehodlá okamžitě jednat. Slibuje, že odpoví, až se bude vracet. I to je způsob, jak se vyrovnávat s životními problémy. Každý problém je třeba nejprve vynést na světlo, Posvítit si na něj a seznámit se s ním, než se rozhodneme, jakou strategii zvolíme při jeho řešení. Nejdříve bychom si tedy měli říci, jaké problémy vyjadřují pohádkové obrazy vyschlé studny, odumírající jabloně a věčného převozníka. Později podrobněji probereme možnosti, jak s těmito problémy zacházet. Studna, z které přestalo příštit víno. Nejdřív se dítě štěstěny dostane do města, v němž vyschla studna. Dříve z ní teklo víno, ale teď už nedává ani vodu. Tento obraz odpovídá životnímu pocitu člověka odříznutého od vlastní vitality. Studna, z níž za dobrých časů tryskalo víno, je vnitřní zdroj radosti a štěstí. Pohádka hovoří v obrazech, které nesmíme chápat konkrétně. Víno, které vyvěralo ze studny, nyní vyschlé, není obrazem něčeho, co by přitékalo odkud si zvenčí, aby poskytlo krátký okamžik opojného štěstí, omamného nápoje, výhry v loterii, vítězství a podobně. Víno pramenící ze studny symbolizuje povznesenou dobrou náladu, vnitřní pocit štěstí a radosti, vyvolávaný spokojeností, smířlivostí a láskou. Symbolizuje radost ze života a celkově příjemný pocit. V podstatě je to nové, jiné vyjádření obrazu šťastné kůže. Studna, která už neposkytuje ani vodu, symbolizuje opačný pól stupnice štěstí. Všechno vyschlo, vládne bezútěšnost, skleslost, deprese. Mnoho lidí má údobí, kdy znají jen prázdnotu a bezútěšnost. Kde chybí víno z nitra, chybí životní radost. A jestliže vyschla dokonce i voda, která by utišila tělesnou žízeň, voda, nepostradatelná pro život a umožňující vůbec naši přirozenou existenci, pak tu máme obraz deprese, která ochromuje veškerou iniciativu. Každý člověk zná výkyvy nálad, Někdy se cítíme dobře, jindy je nám hůře. To je normální. Nálada kolísá přiměřeně, a tak jsou opravdu skvělé pocity právě tak zřídkavé jako opravdu hluboké zoufalství a těžkomyslnost. 6 až 19 obyvatel však alespoň jednou v životě onemocní depresí, chorobnou změnou stavu mysli. Upadnou do temného naladění, které mnohdy nemohou změnit bez cizí pomoci. Těžký život mají také lidé, kteří trpí přílišným kolísáním nálad. Zmítají se mezi jásotem a zármutkem až k smrti. Na rozdíl od depresivních lidí si však připadají živoucí, cítí v sobě vitalitu.